kolegové z katedry, dovolte mi, aby vás přivítala na akademické půdě, a to při příležitosti vyhodnocení soutěže, kterou jsme si dovolili vyhlásit, a zjistili jsme, že máte úžasné vědomosti a úžasné znalosti, a proto vás chceme ocenit. Já bych nejprve představila kolegy, kteří se věcí gramotnosti daňové, informační, informatické, určitě mě pan doktor opraví, právní, ano, a finanční, nesmím na ní zapomenout, kteří hodnotili vaši práci. Já to začnu tady po mé pravici, paní kolegyně Vodová, která je z katedry financí, pan kolega doktor Richter, který je z katedry práva, paní kolegyně Sobotovičová, která je z katedry účetnictví, pan doktor Váně, který je z katedry informatiky. Dovolte mi taky představit pana doktora Vymětala, který je proděkanem pro rozvoj a vnější vztahy, a tím tomu předávám a slovo, aby měl pocit. Ano. Takže vidíte, jak se na akademické půdě bloudí chybičky. Ale to, abych tady tu atmosféru trošičku zvolnila. Takže já předám slovo panu proděkanovi, aby učinil to, proč jsme se tady sešli. Máš tak, slovo, děkuji za slovo. Přivítala vás pověřená vedení fakulty, paní doktorka práv Marie Stiskalová doktorka. A já bych navrhoval, že to uděláme tak, že já to budu číst a mám to tady seřazené, že jste paní proděkanko dává to. Nejdřív ale úvodem několik slov. My jsme udělali dvě soutěže. Ta první soutěž je financovaná z velké části Ministerstvem školství, mládeže a tělovýchovy a sponzorovaná firmou ArcelorMittal Karviná. A tato soutěž měla čtyři kategorie, čili je vás tady celá řada, nejste tady všichni výherci, ale my už jsme některý poslali a v jednom případě převezme spolužák ocenění. V této soutěži je za první místo čtečka elektronická, za druhé místo MP4, za třetí místo fleška pro všechny čtyři kategorie. A moje katedra, katedra informatiky, vyhlásila soutěž Budoucnost technologií, dnes science fiction, zítra samozřejmost. Tady je první cena je tablet, poměrně cenný. Nyní bych teda přistoupil k vyhlášení vítězů. Takže výsledky vyhodnocení soutěže Budoucnost technologií, dnes science fiction, zítra samozřejmost. Na prvním místě Regina Češlarová, střední hotelová škola, obchodní a poligrafická Český Těšín. Je zde přítomná i její paní ředitelka, takže si jen tak pozdravit. Takže dovolte pogratulovat obrovskému úspěchu a vážíme si toho, že jste si tady tento obor vybral a tady je vaše cena. Prosím. Ano, zde cena. Jenom formalita musí být, musíme podepsat převzetí, protože jsou to veřejné peníze, nemusíme dělat. Paní ředitelko. Taky dovolte pogratulovat k úspěchu, úžasné. A prosím, tady je vaše ocenění. Děkuji. A prosím, taky převezměte dary. Na třetím místě Katarína Čubojová, gymnázium Turzovka. To předáme v Turzovce přímo na gymnáziu a to až po novinu. Tak, výsledky vyhodnocení soutěže vyhlášené v rámci projektu Podpora práce s talentovanou mládeží. Daňová gramotnost. Všichni tři výherci se bohužel nedostavili. Požádali, abychom jim zaslali výsledky poštou, ale já je tady přečtu. První místo Tomáš Staněk, obchodní akademie a jazyková škola s právem státní jazykové zkoušky Šumperk. Martina Škodová, obchodní akademie Olomouc. Marie Ré, obchodní akademie a jazyková škola s právem státní jazykové zkoušky Šumperk. Jak jsem říkal, zasláno poštou. Ale za to jim můžeme stejně zaslat. Finanční gramotnost, která byla, bych tak řekl, garantována, vedena, myslím,
vidím si paní doktorku Vodovou z katedry financí. První místo Monika Šimutková, střední odborná škola Třinecký železáren Třinec. Převezme spolužák, mám napsáno. Tak, ano, s vás to převezme. Takže převezmete pro studentku, tak gratuluji, pogratulujte jí za krásné místo, prosím. Gratuluji. Na druhém místě Pavel Štefek, ta samá škola. Na druhém místě úžasné, gratuluji k úspěchu a prosím, to je váš diplom. Gratuluji. Na třetím místě Lucie Farmová, obchodní akademie Orlova. Tu máme taky velkou radost, že vám můžeme pogratulovat, a poté už diplom, prosím. Gratuluji. Tomáš Orlík, gymnázium a střední odborná škola Novíči. Na druhém místě Filip Houska, obchodní akademie Olomouc, zaslali jsme poštou. Na třetím místě Zdeněk Huja, střední odborná škola Třinecký železáren. První místo Petr Kačmař, gymnázium Olgy Havlové, Ostrava Poruba. Druhé místo Filip Houska, obchodní akademie Olomouc, zaslali jsme poštou. Tolik vyhlášení výsledků. Gratulujeme všem vítězům. Všichni ostatní, kteří nezvítězili, dostanou od nás mailem ještě účastnický list této soutěži, aby si zapamatovali, že v Karviné to není jenom tam v Karviné, jak se skrývá v té písničce, ale že je tady také velice kvalitní ekonomická škola, která má téměř 4 000 studentů a jsme rádi, že jsme vás mohli třeba i naše budoucí studenty někdy u nás přivítat. Děkuji vám.